Your place to celebrate. Že tady máme krásné budovy okolo, takže to je přirozené místo k oslavám jako stvořené. And it's not a new development. After all, this place is known as Bohemia, which traditionally is the place of enjoyment. Že vlastně Čechy se nazývají Bohemie, vlastně Bremen, a to je místo pro požitek, jak stvořené. Even in the dictionary, you look at a Bohemian. A Bohemian is a person who is trying to enjoy the pleasures of life. Jako vlastně máme stejný název Bohemie, je taky název pro Bohemy, to jsou lidi, kteří si rádi užívají života. So I think we all agree, let's enjoy the pleasures of life. Takže na tom se asi shodneme, proč si neužívat radostí života. The only thing is that different people have different ideas of how to enjoy. Jenom je trošku problém, že mají různí lidi různé představy o tom, jak si užívat. And there we see a lot of variety. Že vidíme spoustu rozmanitosti. And yes, there are many things that I see here. Takže tady taky vidím spoustu věcí. Some people like to go to the torture museum. Někteří lidi chodí rádi do muzea těch mučících přístrojů. I wasn't so attracted. Tak mě to zrovna moc nepřitáhlo. Others like to go to the casinos. Nebo jiní navštěvují kasína. Because they think maybe I'll get rich. Myslí si možná, že zbohatnou. But I think the only one who get rich is the owner of the casino. Myslím, jediný, kdo zbohatne, je majitel toho kasína. So I don't go there either. Takže tam taky já nechodím. Now, I think that today there is a special occasion. Dnes je zrovna taková mimořádná příležitost. Because behind you, you will see this beautiful chariot which went twice around the center of Prague today. Za váma stojí tenhle ten krásný kočár, který dneska dvakrát projel tady takový okruh skrz pražské centrum. Through the narrow streets of this ancient city, an Indian chariot festival took place. Najednou v úzkých uličkách tohohle starobylého města se odehrál indický festival. The festival is older than the city of Prague. A ten festival je starší než celá Praha. This festival has been annually observed for many, many, many thousands of years on the east coast of India. Na východním pobřeží Indie už tenhle festival probíhal pro mnoho tisíc let. Nowadays, it is all over the world. A v dnešní době už se slaví na celém světě. Today in Prague and following London, New York, Paris. Dneska je to v Praze, ale taky to bývá v Londýně, v New Yorku, v Paříži. So Prague couldn't stay behind. Takže Praha nemohla zůstat pozadu. No. It is a festival of pleasure. Je to festival radosti. A beautiful chariot. Krásný vůz. Fruits have been distributed. Které se rozdává ovoce. People are taking photographs. Lidi si to fotí. And here on the stage, a cultural program. Tady na pódiu probíhá kulturní program. It's clear that the theme of the day is India. Jasným námětem celého dne je Indie. Because we heard sitar players, we saw Indian dance. Byli tady hráči na sitar a indické tanečnice. We had drum demonstrations. Celé to představení s indickými bubny. And now a speech from someone in orange. Tady promluvá někdo v oranžovém oblečení. Well, of course, I am from Holland, actually, believe it or not. Já ve skutečnosti pocházím z Holandska, jestli tomu nebo ne. So, that could be one reason why I'm in orange. To by mohl být jeden důvod, proč jsem v oranžovém. Although, since we lost the final, we're a little less proud of it as before. Co když jsme prohráli to finále, tak už na to nejsem zase až tak pyšný. But this is not exactly a traditional dress from Holland, although the color is.
Ale tohle oblečení taky není tradičně z Indie, i když parva možná, jo? Teda z Holandska, myslím. Yeah. So what we're seeing here today is a demonstration of Indian culture. Takže dnes se tady se představuje indická kultura. And of course, the culture of India is of a different nature than the culture of the West. No, ta v Indii je kultura samozřejmě jiná než na západě. Nowadays in the West, most countries are imitating America. V dnešní době se na západě většinou napodobuje Amerika. Everywhere the same clothes, the same food, the same caps. Stejný oblečení, stejný jídla, stejný ty čepice na hlavě. Shirts with names and numbers, typical American. A trika s číslama, s nápisama, to je typická Amerika. So the American influence is spreading all over the world. Takže americký vliv se šíří po světě. And that's modern culture. A tomu se říká moderní kultura. So the traditional culture of the countries are forgotten. A tradiční kultury příslušných zemí se zapomínají. And now, little by little, we are having a more modern culture. Krok po kroku se sem dostává více a více moderní kultura. But the modern culture is a big experiment. A to je celý jeden velký experiment. Because in modern times we're not sure what we're doing. Vlastně sami ani nevíme pořádně, co děláme v moderní době. Have you noticed how hot it was the last few days in Prague? Jste zaznamenali, jaký bylo horko v těch posledních dnech tady v Praze? Finally this morning there was a little rain, a little relief. Dneska ráno konečně trochu zapršelo, ale přišla úleva. But it's already warming up again. Ale už se to zase začíná zahřívat. Is global warming true? Je to globální oteplování skutečnost? I mean, if I think of the last few days, I start to believe in it. Když se zamyslím nad těma posledníma dnama, tak tomu začínám věřit. Before I was thinking this is just something from the newspapers, but now that it was so hot, I start to think maybe global warming is true after all. Předtím jsem si říkal, že to je jenom novinářská kachna, ale teď za těch posledních horkých pár dnů jsem si říkal, možná na tom oteplování něco bude. Well, why is there supposed to be global warming? A proč se tady říká o globálním oteplování? Because of all the smoke that we have sent into the sky. Že to je kvůli všemu tomu kouři, co jsme vyslali do nebe. Well, we've sent plenty, lots of it. Takže jsme to tam poslali docela dost. So that is modern society. A to je moderní společnost. First we make so many factories and so many machines and we put all the smoke in the sky and then later we think, oh no, what to do now? My postavíme spoustu továren a spoustu strojů, vypouští samý kouř do nebe a pak si říkáme, co teď s tím budeme dělat. So modern society is an experiment. Takže celá moderní společnost je experiment. We are not sure. A my jsme si nevíme jistě. They invent a new medicine and after 3 years they take it off the market and say this medicine is not safe. Že se vyvine nějaký lék a za 3 roky ho zase stáhnou z trhu s tím, že vlastně to není nic bezpečného. The doctor just prescribed me some pills and I was taking them and then I looked on the internet and it said that these pills are very dangerous. To mě doktor předepsal pilulky a já jsem začal brát a pak si na internetu vyhledám, že to je nebezpečné. Modern times. Tak to je moderní doba. Life is an experiment. A život je experiment. Nothing is sure. Nic není jisté. Parents don't understand their children, children don't understand their parents. Děti nerozumí rodičům, rodiče nerozumí dětem. Nowadays, there is even a generation gap between the older children and the younger children. Teď už se dělají generační propasti mezi mladšíma a staršíma dětma. And the kids, they play computer games all day. A děti vydrží celý den u počítačových her. So, modern times is an experiment. Moderní doba je experiment. Traditional cultures are of a different nature. Tradiční kultury byly měly jinou povahu. In the traditional cultures of the world, we see that the roles
Work and maybe the man stays home to look after the children. Možná žena bude chodit do práce a muž se doma starat o děti. In modern times it's possible. V moderní době se to dá. But in a traditional culture it was not like that. V tradiční kultuře to tak nebylo. So today we are presenting the traditional culture of India. Dneska tady se představuje tradiční kultura Indie. And the traditional culture of India is full of all kinds of varieties of art. No, to je plná různých druhů umění. It is full of all kinds of varieties of music, of dance, of color. Celá velká rozmanitost hudby a tance a barev. There are many, many festivals. Mnoho festivalů. But at the same time, there is also a serious side to that culture. Ale ta kultura má i svou vážnou stránku. The more serious side to the culture is that it doesn't just look at the time we have in this life, but it also looks at what happens after that. No, ta vážnější stránka je, že se nedívá jenom na ten čas, který máme v tomhletom životě, ale i co přijde potom. In the Indian culture, people are very thoughtful of eternity. V indické kultuře hodně lidí jsou si vědomí a přemýšlí o věčnosti. Nowadays we have no time for that. Dneska na to nemáme čas. But in traditional times, people would think about these matters. V tradičních dobách lidi o těchto věcech přemýšleli. So, the idea is this. The body will stay alive for a certain amount of time. Takže věc je taková, že tělo vydrží nějaký čas. And after that, the soul continues to exist. No, ale duše potom bude existovat dál. So at the end of this life, we keep on living. Takže vlastně na konci tohoto života budeme žít dál. Death means we give up the body, but the soul stays alive. Smrt znamená, že tělo opustíme, ale duše zůstane naživu. So in this way, the end of life means simply that we are moving on to the next destination. Takže konec života v tomhle smyslu znamená, že jenom pokračujeme zase do nějakého dalšího postavení. So this is a common belief in India. To je úplně běžná víra v Indii. Everyone accepts this. Každý to přijímá. Everyone has a spiritual outlook in life. Každý má nějaký duchovní pohled na život. Of course, we are here in Prague and we are sitting right next to a church. Jsme v Praze, sedíme vedle kostela. So also Prague has a rich spiritual tradition. Praha taky má svou bohatou duchovní tradici. So many churches in the city of Prague. Tady tolik kostelů. So many people, they also believe in eternity. Hodně lidí taky věří ve věčnost. They also believe in God and they believe in the eternal nature of the soul. Věří v Boha a ve věčnou pohodu duše. In that way, we see the traditional cultures of the world are quite similar. Tak my se můžeme vidět, že tradiční kultury světa mají hodně podobného. But sometimes some people of some countries think that they have the monopoly on the truth. A někdy si někteří lidé v některých zemích myslí, že mají monopol na pravdu. So Europe used to think for a while, yes, we have all the answers, and in other parts of the world they are lost. Evropa si taky nějaký čas myslela, my máme všechny odpovědi a zbytek světa je ztracený. But we actually see that in India there is great and deep wisdom. Ale můžeme vidět v Indii, že je velká, hluboká moudrost. We see that 1 billion people of India are very pious people.
Vlastně miliarda lidí, která tam žije v Indii, jsou velice zbožní lidé. Who dedicate their life to worshiping God? Kdy zasvěcují svůj život uctívání Boha? Who try to be good people? Snaží se žít jako dobří lidé. Like India is such a big powerful country. Indie je velká mocná země. 1 billion people. Miliarda lidí. But this powerful country has never in its history invaded any of the countries of their neighbors. Za celou svou historii tato velká mocná země nikdy neudělala nějaký nájezd a nesnažila se okupovat své sousedy. Although the neighbors live in smaller countries. Když tam jsou sousedí v malých zemích. Now I think the Czech Republic and Holland, they have something in common. Já myslím, Česká republika, Holandsko, že mají něco společného. They are small countries with big neighbors. Malé země s velkými sousedy. And I think you know what that means. Myslím, že víte, co to znamená. At least in Holland we know what that means. My v Holandsku aspoň víme, co to znamená. We always keep an eye on the neighbors. Pořád se jako trochu díváme na ty sousedy. Because sometimes they come to visit. Welcome. Yeah, you're welcome. How nice you came. It's a pleasure. Do you have any good food? I'm vegetarian and I'm a whole I'm sure there is. In this way we can see that India is a special place. Because India is a place which has not been an aggressor towards its neighbors. Vidíme, Indie, že je speciální místo, protože nikdy neútočila na své sousedy. Because it has been a place which has been rich in spiritual culture. Že to je místo bohaté svou duchovní kulturou. And now the world is lacking this. A světu tohle to dneska chybí. And slowly, people are losing good qualities. A lidi postupně ztrácejí dobré vlastnosti. And they get caught up in the material energy. No, jsou v zajetí hmotné energie. So the Vedic literature says that the material energy has 3 qualities. Vedská literatura mluví o 3 kvalitách hmotné energie. It is said goodness, passion and ignorance. A to je dobro, vášeň a nevědomost. Goodness is when we are living a life of high moral standards. A dobro znamená žít s vysokými morálními standardy. Goodness means that our happiness is not based on the suffering of others. Znamená nezakládat svoje štěstí na utrpení druhých. Passion means that we don't care. A vášeň znamená, že nám to je jedno. Passion means that we care about our own enjoyment. Vášeň znamená, nás zajímá jenom nás vlastní požitek. And ignorance means that we sink down in intoxication and drugs and alcohol and so many other things and slowly begin to lose it, gradually going down and down. A nevědomost znamená, že se utápíme v alkoholu a drogách a různých druhých intoxikace a postupně jdeme níž a níž. So there is too much ignorance in the world. A ve světě je dneska spousta nevědomosti. Too much passion in the world. A taky spousta vášně. And we need more goodness in the world. No, my potřebujeme víc dobra. Kindness. Laskavosti. Love. Lásky. Yes. This is what we need. To je, co potřebujeme. So this festival is dedicated to that principle. Takže tomuhle principu je ten dnešní festival zasvěcen. It is dedicated to a principle of bringing goodness into the world. Takže to je věnovaný tomuhle principu vnášet dobro do světa. Sit down. It is a festival which is aimed to remind us that the only thing that in the world can make people selfless
is spiritual life. Takže tenhle festival nám má připomínat, že jediný, co může zbavit lidi na jiné. And then it becomes difficult to walk. Tak se těžko chodí o tom. But if we have a higher culture, a spiritual culture, then we can become free from all these things. Když máme vyšší duchovní kulturu, tak se těhle věci můžeme oprostit. So that is the deeper meaning of this festival, to give us deeper spiritual knowledge. To je hlubší význam do festivalu, dát nám hlubší duchovní poznání. Around the stage there are different stalls available, and some of these stalls you can also obtain books. Tady máme různé stánky kolem spodu, which explains more about the message of the festival. Takže se tady nabízí knížky, které vysvětlí něco víc o poselství tohoto festivalu. And you are most welcome. Jste zvaní. We're very glad you came today as our guest. We hope you will enjoy this festival and take some inspiration. Jsme moc rádi, že jste sem přišli dneska na festival a doufám, že jste z toho zaujali inspiraci. There are, if you wish to know more, then please contact our devotees in the stalls around the stage. A jestli chcete ještě se dozvědět něco víc, tak se obraťte na kterékoliv tady z oddaných v těch stáncích nebo okolo pódia. Thank you very much. Takže vám mnohokrát děkuju. Okay. So they've also asked me to sing for you a little bit. Hodaní mě poprosili, abych vám tak ještě chvíli zaspíval. After the dance. Okay, good. No, I'm happy with that. It's fine. That's not what they asked me before, but that's fine with me. Okay. So then we'll end now, and then we'll continue our masters of ceremony will guide you further in the program. Hare Krishna.